Dnes tedy se převážela tygřice Ramba od Carlose Vémoly. Jak to celé proběhlo? Tak pro nás je zásadní, že celá situace proběhla bez problému, a to s ohledem na samotné zvíře. Takže ten samotný proces proběhl hladce, nebyly žádné komplikace? Proběhlo to úplně bez komplikací a problémů, tak aby bylo zajištěn komfort zvířete. A dá se tedy říct, že Carlos Vémola spolupracoval s vámi? Všechno proběhlo hladce, bez komplikací. Ona bude vlastně přepravena tedy do Německa, do zařízení. Bude mít možnost Carlos Vémola ji nějak navštěvovat? Určitě, pokud pan Vémola bude chtít vědět, jak se tygřici daří, může samozřejmě oslovit německý park, stejně tak, pokud by chtěl zvíře v budoucnu navštívit. Záleží na domluvě s parkem určitě. Pak ještě jedna věc, říkalo se, že tam už je její sestra v tom parku, nebo příbuzná, a říkalo se, že budou dány k sobě, tak jak tohle to proběhne? Ze začátku určitě budou tygři v oddělených výbězích, pak do budoucna záleží, pokud budou splněny patřičné okolnosti, mohou se tygři opět setkat. Je teoreticky možnost, že by se tygřice opět vrátila nějak do Čech, do nějakého českého zařízení? Aktuálně určitě bude tygřice žít v německém parku a návrat do Česka v tuto chvíli nepředpokládáme. Dnes z Vémolandu odvezli bílou tygřici Rambu. Jak to vlastně Carlos snášel, celý ten proces? Tak dnes bol veľmi ťažký deň, pretože odviekli nám člena našej rodiny, o ktorého sme sa starali, a hlavne teda Carlos, pretože on je obrovský milovník zvierat. O zvieratá sa stará naozaj naštandardne a s veľkou láskou. A není to iba o tom, že niekto si požíde nejaké zviera a teraz sa ide machrovať, ale ten môj manžel, on tým zvieratám dával tú svoju energiu, lásku, všetko. Naozaj k ním chodil, miluje ich, a on relaxoval. To bolo také niečo to jeho, hej. A no, myslím si, že není to úplne správne rozhodnutie, pretože naša Ramba sa určite nebude mať lepšie nikde inde, pretože tu sa mala najlepšie, mala tu nádherné prostredie, mala plno jedla, starostlivosti, lásky, mala tu Kinga, s ktorým vyrastala, s ktorým bola. Takže nemyslím si, že niekde bude sa mať dobre. A som z toho dosť akože smutná, pretože bola naša. Carlos vždycky nemá problém se vyjádřit vlastně na jakékoliv téma, ale dneska tedy mluvit se mu nechce. Jak to opravdu snášel, protože jsi s ním byla? Samozřejmě, já se nedivím, že dneska nechcel se vyjadrovat a chcel se dát do úzadia, protože on je ten chovatel, hej, on je ten milovník, tak to je pochopitelné, hej, keď někdo to všetko bere srdcom. Znášel to velmi statočně, protože je správny človek, takže samozrejme vedel, že to musí prísť, ale mrzí ma to najmä ešte aj z iného hľadiska, že dnes je Mikuláša, máme dve malé deti, a že takto nám niekto dokáže pokaziť proste Mikuláša, tak není to podľa mňa úplne košer. No a když je tedy toho Mikuláša, jak toho teď oslavíte, ako budete sa snažiť přece jenom to v rámci možností oslavit co normálně s ohledem na děti přece jenom? Tak samozřejmě člověk robí pro děti všetko. Hej. Děti jsou celý život, hej, pro nás. Lilinka je v škôlke, tam budu mať Mikuláša, a potom, keď príde, tak večer jsme si vybavili Mikuláša, Anděla a Čerta, tak jako minulý rok. Takže určitě budeme se snažit, aby ty naše děti mali rozžiarené očka, aby se potešili s balíčkou a aby prostě nepocítili to, že máme tu také trápenie dnes doma. Ono vlastně Carlos vše připravil, ale u samotného toho uspání a tak u toho procesu nebyl. Je to něco, o čem jste se třeba i radili, bavili, jak to vlastně stráví ten den?
Vôbec sme sa na túto tému nerozprávali. Je dospelý človek, takže bolo to jeho rozhodnutie, že tam nechce byť a ja si myslím, že všetci sme to akceptovali. Ako hovorím, keď niekto miluje tie zvieratá srdcom, tak ja sa ani nedivím, že tam nechcel byť. Hej. Tomáši, ty si byl vlastne u celého toho procesu, kdy sa tygřice uspávala, tak Carlosu to z pochopitelných dôvodov nechtěl byť. Jak to celkově proběhlo? Tak Carlos logicky u toho nebyl, nedivím se mu, protože pro mě to bylo těžké, natož pro Carlose, protože pro něj to je ztráta jako člena rodiny, že od malička jí má a je to opravdu člen té rodiny, takže ten zásah byl pro mě neadekvátní, nicméně správně lísk správnej. Veterináři, když v tom, co se nám stalo, tak vlastně jsme mohli dostat tu nejlepší špičku, která tady byla a opravdu dostala nejlepší péči, kterou mohla, byla úspěná hned, vzali veškeré vzorky tak, aby testy mohly udělat a když nic jiného, tak všechno to udělali v té jedné uspací době, než se znovu probouzili, takže minimálně v tomhletom hledisku to bylo super. Takže všechno proběhlo bez nějakých větších komplikací asi tak, jak mělo. Přesně tak, byli to opravdu odborníci. Za mě výborná zpětná vazba, kdy naopak říkali, že Carlos je výborný chovatel, že zvíře je v naprosté kondici a že opravdu měl luxusně, výborně, i co se týče stravy a co se týče zdravotního stavu, takže všechno naprostým pořádku. A naopak tyto šelmy trpí většinou s drápkama, což tady kontroly bylo všechno v pořádku. Takže minimálně tato zpětná vazba mi dělá obrovskou radost, že Carlos je opravdu kvalitní chovatel. Mm-hmm. Ty jsi byl vlastně s Carlosem i v tom německém zařízení, kam ona bude přepravena. Dá se říct, že tam bude mít dobrou péči, tak jak jsi to viděl? Tohle to úplně neumím říct, protože samozřejmě jsme chtěli vidět její sestru Charlotu, která už tam je, tak ta nám nebyla úplně umožněna. Nicméně teď jsme dostali zpětnou vazbu, že kdykoliv si Carlos napíše, tak budou schopní se nám dohodnout na termínu schůzky, pustí nás dovnitř, ne jako posledně s policií s doprovodem, budou nám posílat videa, fotky, takže minimálně tohle je dobrý, i když samozřejmě to málo, je to pořád odebrání člena rodiny. Bude tam sama ve výběhu, tady prostě byla zvyklá na kontakt, krmení z flašky, tak jako Carlos na ty videa dává, protože opravdu je zvyklá na to mlíko, tyhle tu péči se jí tam 100% nedostane se jí takový kvalitní stravy, jako je tady, protože i ty vlastně veterináři tady jasně říkali, že to stává kuřata, je luxus a nadstandard pro ty šelmy, takže budeme jenom doufat a budeme samozřejmě monitorovat a to, že nám odebrali člena rodiny, neznamená, že ji tak necháme, budeme dál jezdit za ní a budeme se bohužel koukat takovou dálku, ale to prostě pro člena rodiny uděláme. Byť Carlos Vemola nebyl u samotného toho uspávání samozřejmě a u toho přesunu zvířete, tak vlastně ale všechno připravil. Můžeš trochu přiblížit, co všechno musel udělat? Tak minimálně musel oddělit ramu od Kinga, který jsou spolu non-stop, takže to tak nebylo úplně jednoduchý. King se na nás samozřejmě po celou tu dobu dobýval, protože cítil, že se něco děje, tak jako je to zvíře. Carlos připravil vlastně tak, jak se všema dohodl, tak všechno udělal, nachystal. Zvíře bylo samostatný, nebylo krmený, tak aby vlastně mohlo uspat a zároveň probudit, aby nezvracelo. Takže s těžkým srdcem tohle to všechno udělal, pustil jsem bez problémů vlastně všechny úředníky a pak jenom prostě musel odejít, což je naprosto logické.